Dobrý den. Dnes při květině připravíme smažené červy. Chcete hádat, co budeme potřebovat? Ano, hádáte správně, potřebujeme červy. Tak si jich budeme pár nachytat do přírody. Jo, červík, jo, ten je krásný. Vynikající. Nejlepší červici jsou někde pod hnojníkem. Ale hnojník není k dispozici. Máme pár červů. Teď potřebujeme pálničku. Kde je pálnička? Nevadí, poslouží nám pejsek. Ne, neposlouží nám pejsek. Umícháme si proto červy na rozpáleném kameni. Rozpálíme kamen. Máte zapalovač? Nemáte, ale dobře. Se ním vzniká teplo. Až potřete kamen na správnou teplotu, můžete na něj červy. Nezapomeňte míchat, jinak by se červici mohli zkazit. A pro lepší chuť přidáme pro lepší chuť trošku hlíny, aby to líp připalo mezi zubama. Ano, zamícháme. Můžeme podávat třeba s čerstvým bramborem.